zdravím vás, přátelé, tak já jsem tu tržnicí prošel celou, koupil jsem si pár suvenýrů, něco pro sebe, něco pro známé a celkem hodně zajímavý a mají tady ty věci hodně levný. A některé ty věci použiju i na svoji fotografickou tvorbu. Lidi, tak se zatím mějte a další video čekejte ze San Marina. Čus.